lepší prostředky. Ale zase místo, které je u stanice metra, když to řeknu, tak vlastně má nějakou hodnotu a vlastně to propojení by vlastně, ale to je vlastně o čem jsem mluvil, vlastně ten benefit pro vás, to znamená, je tady nějaký investor, něco udělá a vlastně vy z toho můžete něco získat. A umím si představit, že se ty stavby vyřeší tak, že to tu vodu vydrží. Je velice zajímavá čtvrť v Hamburku, Hafen City, je to celá nová obrovská čtvrť. Když se tam vypraví, tak je docela zajímavé, že v té ulici neparkují auta. A vlastně, když dojde vám za chvilku proč, protože tam vlastně jsou nové obchody, funguje to, chodí to lidi, když přijde voda, když se plave rozvodní, tak prostě oni mají takové jakoby tam na těch obchodech jako okenice, že se zavřou, utěsní a nashledanou. Prostě voda si vystoupá do prvního patra, přijde, odteče, vyčistí se bahno a žije se dál, jo. Že jakoby se to dá připravit. Chtěl jsem se zeptat, jak to bude ze železnicí, až taky se mluví o té vysokorychlostní železnici, kudy to povede, jestli nebude nějaký problém s tím letem. Víte co, to je v těch zásadách územního rozvoje, ten koridor je veden někde na druhé straně řeky. Říkám, v těch zásadách, jako, jo, je to taková spíš, řekněme, vzdušný zámek. No. Ale rozhodně by to nás v těchto úvahách nějak nemělo ohrožovat. Můžu jenom krátce, je jasný, že tato lokalita samozřejmě je z jedné strany cenná, a z druhé strany tam bude určitě spoustu rizik. A já jsem jednoznačně pro, aby se to do toho územního plánu dalo, protože my tím vysíláme vzkaz, jako chtěli bychom tam tohle a tohle, no to třeba vůbec nevyjde v krajním případě. Ale stojí to podle mě za ten pokus. A samozřejmě pak, když to bude chtít někdo realizovat, tak musí řešit, jak ty povodňové opatření, když se zvedne, já nevím, když se tam naveze, tak pošleme na druhou stranu do letu tu povodňovou vlnu a tak dále. To bych asi tady neřešil, to už musí řešit někdo v detailnějším projektu. To nádraží a to propojení nádražní komunikace, která se plánuje, máte to nějak zahrnutí do toho plánu? Myslíte ten prostor před nádražím? Vlastně na to existuje konkrétní projektová dokumentace, kde, aspoň jestli teda mám ten poslední stav, tak tam je navržena vlastně vedení dvou pruhů v podstatě prostředním prostorem. Já jsem jenom tím územím teď v této chvíli chtěl říct, že to je prostor důležitý, který je potřeba mu věnovat zvýšenou pozornost. Pro nás, víte co, ten územní plán, on bude v měřítku 1:5000, to znamená, nebude už obsahovat vlastně tyhle ty detaily, ale vlastně já tím mimo jiné říkám, když řeknu, že to je důležitý prostor, že třeba se budu pokoušet nastavit ty pravidla tak, aby tak jak je ten hotel Grand, takhle to říkám to správně, jako stavba, která má určité vznešenější měřítko vůči tomu prostoru, tak ji považuji za správnou a rád bych nastavil ty pravidla tak, aby to bylo vlastně i na sousední pozemky. Přestože jsou tam teď vystavěny relativně nové rodinné domy, tak si myslím, že by ten územní plán měl být nastaven tak, aby nefixoval zase ty drobné stavby, ale by umožnil stavby typu hotelu Grand vlastně podél jakoby proti té frontě toho nádraží. Jako princip, ale zase já to vnímám, že to je určitý princip, který se do toho plánu zanese a je v něm jako určitá. Jo, a může se stát, že někdo tam tu stavbu bude chtít realizovat, a tak aby ty pravidla takhle byly nastavené, nebo se může stát, že to tam třeba 15 let jako nebude, nebo 10 let a pak bude někdo dělat nový plán a třeba tu myšlenku převezme a nebo ji nepochopí a zapadne. Ale teďko bych to chtěl, jako, ten plán vlastně míří hodně dopředu. Jo, vlastně i v tom stavitelství, než se něco připraví a nachystá, tak vlastně my se musíme trošku věštit z té křišťálové koule a myslet na nějakých těch 10-15 let dopředu. Což je vlastně jako dost těžká věc. Já jsem spíš myslel, jako, že tady máte síť komunikací a ta nová komunikace jako by do toho není napojená. Ne, tak teď jsem pustil nové propojení pro pěší. Počkejte, tam... Toto
tohle toto. Možná mi to tam vypadlo tady v tom schématu, na to si pravdu, že tady to proklikám zpátky. Tady je to jakoby stav, tady říkám, propojení. Nemáte pravdu, tady by to mělo být vyznačeno. A máte teď jako komunikace jenom pro lidi, kteří přijíždějí na nádraží, nebo jako průjezdní komunikace? Víte, co se týče, no, to by mělo být jenom k nádraží. Projektováno je to jako průjezdní. Projektováno povolené jako průjezdní. No, je to průjezdní, no. A je to průjezdní, aby se odličilo místu přece vozečeno. Je to, má tam být cedule na tom výložníku, takže by ráno by to mělo být, bylo možný přijet z druhé strany, pak je to průjezdní, ale odpoledne by se mělo být jenom kolem policie. V zásadě je to nová ulice, která tam přibývá do systému ulic železnicí. Tam původně nebylo. Můžu se zeptat na něco jiného? Já jsem se chtěl zeptat na tu cyklodopravu, kdy jste se rozhodli to teda dát na pravý břeh, ale jako určitě fajn, protože ono po tom levém břehu je to tam opravdu složitý, ale já i tak vnímám, ale to vnímám tak, že bez koordinace s územním plánem za Třebáně to úplně nemá logiku. A za druhý, jako i tak, tam je státovka a je tam docela velký provoz. Jo. A to si nedovedu představit, jak to vyřešit, protože my tu státovku prostě nerozšíříme k té trati. No, tady. Ne, tak já počítám, že tohle je to jakoby princip, že takhle je vedená cyklo, řekněme, tady si myslím na cyklostezka, cyklotrasa. To znamená, je v místě tady, kde to nejde, je vedená prostě mezi automobily, no, po silnici. No určitě, jo, vlastně tady dneska jedete nebo když tam já jedu na kole, tak tam se jede normálně po prašněčce, jako dvě koleje, no, tak tady samozřejmě by to se dalo stavebně upravit, tak aby to lepší fungovalo, tady by to navázalo na tu stávající část, je sklizená cesta, to funguje velmi dobře, a tady od by to vedlo po silnici, ale já se chci podívat ještě přesně na ten profil, možná by se tam povedlo ještě něco udělat, nevím. Tam mohli teda doplnit, tam je totiž projektová dokumentace na úpravu té komunikace už na stavebním povolení, to je pod krajem, že? Takže... Tady. Informace prostě. Jo. A tam rozhodně cyklostezka asi teda nebude. Ne, ty řeší jenom silnic. Možná bych se chtěla to taky něco. Vy jste velmi dobře tam je nakreslený ty všelijaký potůčky a dobře jste vykresloval, kam se dostáhnou ty dešťové vody, že? Ale tam za vodu, já teď mluvím za vodu, ukažte, podívejte se na ten starý plánek, kudy vedla dřív, tam nemáte zakreslený jeden potůček, který tam dělá, tam jste ukazoval to zelený. Vidíte tamhle no a to, co ano. A potom ještě v tom vašem dalším plánku, jak říkáte, že to budete stahovat, tak tam už tu vodu chcete stahovat zpátky kam? No, tady je vlastně... Víte, co myslím, já? Já jsem myslel, že by to bylo, že by tady byla nějaká strouha nebo stopka připravená a stáhli bychom to odsud takhle tudy do Berounky. No a to je na vršku. A ta voda teče z druhé strany taky, jaký vymete z druhé strany. Jaký stáhnete do toho z druhé strany. Když si vám nerozumím, takhle vlastně tohle je nahoře, ta voda jde dolů. Ano. Jo, tady je cesta potom. Ano. To znamená, tam a je tam cesta. se ale na vršku ulice. No já jsem se spokou, jako pod zemí. Územní plán nemůže řešit takovýhle detaily. No? V současné době vzniká projektová dokumentace odvodnění té lokality, pracovala to pan Žín Vítek. Během února by měl představit nějakou základní představu, jak by to mělo probíhat, to bude to součástí projednání. Jo?
A vychází teda mimo jiné z podkladu, který dostali od vás. Ano, ale Tam to běží, jak to bylo rozjednané, mělo by se to, jako pokud to půjde, tak by se to mělo svést dolů, ale to by opravdu plán nemělo řešit. To projednání bude velmi složitý s ohledem na vlastnický vztah komplikovaný. Protože tady já víceméně já si měl představu, že samozřejmě ne do kopce takhle, ale jakoby, já přesně teďko, že teď jsme fakt v hrubém měřítku, jo, jako po vrstevce, tady vidíte vrstevnice, no vlastně po té vrstevnici nějak, jako že tady je hřiště, no, tak po hřiště, no, to si čutá, a ta druhá strana právě je děličko a tam je pak voda, jo? Ta se nedostane do toho koryta v tom potoka. Víte, no tak a jestli se to bude řešit, tak... No to dostali v zadání, všechno tohle to dostali v zadání a uvidíme, co s tím dopadne. Takovou poznámku z periferie. Vy jste se mluvil o tom tajemném potoku, který se někam ztrácí tam kolem těch kůní. Tak ten potok, do tu kejnou, no. Tak ta kejna ta teče do těch tůní. Jo. A v dobách, kdy byla vodnatější, tak tam byl opravdu močál, protože tam zásobovala. A tam nemusíte nic prokopávat do Berounky, protože z těch tůní tam podél cesty vede vlastně kanál, kudy ta voda z té kejní, která protéká těma tůněma, tak je odvedena do Berounky, přímo k čističce. Tam je prostě podél, ono to není vidět z té cesty. Má pravdu, tam koryto tam je. No, a tam prostě je... se tam ztrácí voda, přišlo tam písky, tak si to vsakuje dolů. Takže tam to je vyřešení, právě teď mě to zpomalujou, že kdyby to z té kejní teklo přímo do té Berounky, tak by ten spodek byl vlastně ještě ohrožený, tak jako víc těch tam. To nám asi možná 10 lidí řeklo, že tam odtok právě není. Takže jestli říkáte, že je, tak to tak dobrý. No, je podle těch chat, prostě mezi těma chatama tam Já mám prostě pocit, že to bylo při dílně nápadů, že někdo říkal, a zkusme to, protože tam je totiž propustek někde vzadu. No právě, no. Tak to celý vzniklo, ale koryto tam je. A jenom bych to Ale teda... když jako se ten instinkt jako změní tu řeku, když jako teče tak prostě to nepojme tady ta udělaná. No. Ale jako je tam, ale jakoby řekl bych jako nedostatečná. No, jasně. No, a jenom ještě bych pár v lokalitě bych ještě mě vlastně překvapil, jak tam máte ty transformující se ulice, které by měly nějakým způsobem, tak mě vlastně překvapilo, což je otázka na město, jestli to nevidí jako prioritu, ale tam vlastně mi chybí ta ulice v Luhu, kde je taková pobíčka, kde se tady se objíždějí šranky, která je teda pro chodce značně nelíbá, příšerná a tak bych čekal, že to se taky dostane do popředí. Počítáme teda s tím, že by ten železniční, že taky otázka fungování toho železničního přejezdu. A že by snad jako fungoval dobře, ale jako přece jenom určitý význam to taky jako pořád má, no, tak jako tady bylo potřeba samozřejmě ten chodník, který tady nějak načatý, tak ho dotáhnout a nějak se pokusit to vybavit lepší. Já si myslím, že přece jenom tato ulice by měla být lepší vybavená než se ostatní. V části požadavku města na Sožeřice, když se projednává vlastně úprava bylo rozšíření toho podjezdu. Právě z tohohle důvodu. To jsme tam dávali. Rozšíření podjezdu, že byl jeden z požadavků. To je odsouhlasený, ano, to by se mělo odsouhlasit. A to jsme na jiném katastru. Pořád to berte, že vlastně ten územní plán, když se třeba dotýkáme té vody, tak on je určitě jako koncepční, to znamená jakoby přesný nějaký proměření, dokumentace pro územní rozhodnutí, stavební povolení, prostě bude vyžadovat jako podrobnější samozřejmě úvahu, tohle je pořád takový měřítko 1 k 5 tisíc, co je to vlastně jako hrubý, je taková hrubá úvaha jako o těch principech, jako povšechně a hlavně když jdu zpátky, základ je stanovení té hranice města, kde se má stavit a kde nemá, a stanovení pravidel pro výstavbu. A podchycení těch základních problémů, jako je učitelství a podobně. A ta Hendřížská stromysela se to bude zasypáno, nebo jak je to teda s tím řešením?
Vy tam máte, že ty ulice, co jdou dolů na Saleckou, že tam budou strouhy. Co to je strouha právě? My chceme jako v rámci teda možnosti toho územního plánu maximálně odlehčit. To znamená, když to zopakuju, udělat tady protierozní opatření. Kde? Na těch tom poli. polích a lukách. Tady v téhle části a tady. Tady tu část, kde vlastně ta voda ještě přitíká, jakoby potáhnout do toho nezabudícího potoka. Vlastně tu velkou horní. Proto jsme se na té dílně nápadu taky bavili, že by tady vlastně byla možnost jakoby napojení do toho nezabudícího potoka. A potom vlastně se snažit vodu, která teče po těch ulicích, tak jakoby se vyhnout a vlastně tady navrhnout stopku dešťovou, která paralelně s tou hrnčířskou strouhou tu vodu stále. To se tam teď má dělat v té Komenské ulici, to už je na to snad i povolení stavební. No tak, jestli je, tak už ji nemusíme volat. Otázka je, jak to bude kapacitně samozřejmě, ale jo, to se měli ale řešit, komunikaci, ale to kraje čeká na dotaci, že jo? Takže to se tam povedlo nějakým způsobem dojednat. Můžu se zeptat, když se o tom bavíme, ta propojka těch borů a Nezabudického potoka, to bude veřejný zájem, nebo jak to tam dáme? To o tom musíme jednat, no. Jestli to bude veřejně prospěšná stavba. Jako, já samozřejmě teď mluvím jako o principu, to znamená, jako Já jsem to bral prakticky potom. No. Ta propojka je pořád ve schváleném územním plánu. To přece existuje, ty projekty jsou vypracované, akorát se to neudělalo. Jsou některé náměty, které se realizují, nebo mají nějaký stádium realizace, některé náměty, které vůbec jakoby nejsou zahájení ta realizace, třeba ta propojka. Repliku, já jsem reagoval čistě na to, že jsme to kdysi chtěli protlačit a seseklo se to na majetkových vztazích, no, tak proto o tom mluvím. Já bych rád to do toho plánu dál. To znamená, jestli se to v rámci projednání drží, bude dobře. Když to vypadne, tak je to na vás, je to jakoby dohoda, no. Tak, ale já myslím si, že to technicky udělat jde a že by to tomu pomohlo. Já jsem, pardon, ještě, já jsem totiž přemýšlel, jestli by nestálo za to, protože tam máme nahoře nějaký polní pozemky, polnosti, které pronajímáme, jestli by nestálo za to, co je tam to koryto, neudělat nahoře ještě suchý podrst, změnit pozemky a udělat tam prostě koryto, který by nám to zpomalovalo, ty dešťovky nahoře. A to je zase jenom námět takový. Ona ta voda tam dřív nešla, to bylo všechno uměle udělané. A dneska už svinař, nebo za svinařema tam se dělají ty záchytný. Každý původní ta strouha úplně plná. Ale nebyla. To je až od roku 80. Každý původní se to naplní, že ty protože tam je snědel té vody moc. Silnice. Já jsem se teda zabývala, že každá ulice bude mít strouhu svojí provedení vody. A kde bude ta strouha? Zase jsme u ideje. Dneska... idea a právě říkáte idea a pak je realizace, že? Tak se ptám. Jasně, je to, říkám, toto je idea, kterou já budu ještě do detailu řešit. A tady je to pravidlo, je na mnoha místech, kde máte komunikaci a máte obyčejný rigol na straně, který teče, který prostě to bere. Bylo, že jo, tady odvodnění pod těma polema, ale pak se to prostě přerušilo, jak se stavělo. Takže já si to umím představit vlastně v té obecné podobě, že třeba z lokality je popis, že třeba u ulice šířky XY, podle toho, když prověříme ty profily, tak se musí ta strouha udělat. A může to být zavedený pro pravidlo, pokud se ta ulice dělá znova, nebo se nějak zásadně opravuje. To znamená, pokud přistoupíte k tomu, jako město, že jdete dávat nový sítě a nový povrch a nějak to přistavujete, tak prostě ten územní plán by měl dát povinnost, že se na tohle nesmí zapomenout, protože to je docela praktická, šikovná, obyčejná, levná věc, která řeší problém s vodou. Jo, to znamená, takovýhle to má dopad. Jo, a to se stává taky často, že územní plán něco řekne a na stavebním úřadě to nevidí, anebo nechtějí vidět.
A to se bavíme o docela už fakt takovým fajnovějším detailu, jako je tohle, protože se samozřejmě tady kolem Prahy dějí věci, že najednou vyroste dům, který jakoby podle územního plánu tam vůbec stát nemá, protože to je územní funkční využití, je třeba louka nebo nedej bože les, to se taky děje. A najednou tam vyroste stavba, pak se ex post jak si dodělává územní plán a změna územního plánu, aby se to zpětně legalizovalo. Protože to stavební úřad přehlédl a jako by si toho nevšiml, že... Jo, takže jenom upozorňuji na to, že ten územní plán jakoby pořád musí mít nějakou rozumnou míru detailu, protože se s ním bude pracovat na těch stavebních úřadech. My si teď tady spolu můžeme něco říct, ale upřímně řečeno, s územním plánem se vždycky skoro pracuje, takže se bere hlavní výkres, ono má těch výkresů ještě asi 7, ale pracuje se s tím hlavním a v zásadě se pracuje s těmi regulativy, možná ještě s dopravou. Jo. To znamená, je potřeba se také koukat na tu věc reálně, jak vlastně se s tím plánem pracuje, protože ten základ je, že to určuje ten způsob využití pozemku, ten plán je pro občany přístupný, nejlépe, když je na internetu, můžete si prohlídnout, co tam je a uplatní se v momentě, kdy teda jdete žádat o nějaký stavební povolení nebo územní rozhodnutí. Takže se to vlastně uplatní přes ten stavební úřad. No. Jo, ale co se pak týče veškeré třeba technické infrastruktury, která je v tom plánu obsažená, tak stejně města a obce mají svoji dokumentace a se ten územní plán to jakoby skoordinuje, může třeba navrhnout nějaký třeba umístění tlakových stanic, pokud je potřeba, tak třeba jako nějakou plochačku, vymezí nějakou plochu, třeba to veřejně prospěšnou stavbou, nebo udělá takové ty věci, opravdu co se týče ty infrastruktury, na povrchu na vrchu ty nejdůležitější, ale stejně ta dílčí dokumentace prostě musí být potom na projekt, jakoby projektovaná tím dílčím způsobem a často se na ty územní plány pak jakoby k tomhle nekouká, což je prostě bohužel tak. Já jsem se chtěla zeptat, tam jsou takové zelené trojúhelníčky spojené. A jste říkal, že to jsou pozůstatky nějakých valů, které měly zabránit těm vodám, aby stékaly dolů. To by mě zajímalo, co to vlastně je, protože to vede kolem našeho domu, já tam o ničem takovým nevím. Tak té vody je tam teda dost. Berte to zase jako schéma, jakoby principiálně. Já jsem přesvědčen, že to, co tam v krajině je, jsou pozůstatky těch valů, ale jestli to tak skutečně jakoby ten průzkum archeologický jsme neprovedli, jsem jakoby fakt to takhle mohli na 100% potvrdit, že to je ono, ale určitě by to technicky mohlo fungovat zase určitou modelací terénu, kdyby se povedlo vlastně odslonit tu vodu, co jde ze stupa, vlastně nějaký svést na příslušná místa, nějak to jakoby vyřešit. Takže zase to berte jako určitou úvahu, kterou budeme dál prověřovat. Je možné, že se to tam vlastně jakoby v tom plánu pak nakonec vůbec neobjeví, ale zatím já s tím pracuji, že chceme to nějak využít a považuji to za docela dobrou věc. Chci se zeptat, proč chcete stavět za touhletou budovou, tady podle té silnice, ten dlouhý dům? Pardon, proč chcete navrhnout ten dlouhý tady dům podle silnice? Tady totiž, když byl statek, tak tady byly kravíny a takové šmejchery a to vypadalo strašně ošklivě. Ta ulice byla uzavřená, to nebude vypadat hezky. My vycházíme z návrhu, co tady jste si nechali udělat od architekta Plesko, tak který byl nedávno oceněn jako nejlepší architekt naší zemi. A on to jsem uvažoval úplně stejně. A já jsem přesvědčen, že to tam správně, protože ono to vytváří tu ulici.
Kdybychom se podívali na tu historickou stopu, tak ona vedla někde tady, jo? Ona vlastně byla mnohem už, to my tady navrhujeme stromořadí, parkování a chodník, to znamená, ten prostor je jakoby daleko. A na tom je tom zeleným, to je jediný práce, kde může přistát vrtulník. Záchranky. Jinde ne. Já myslím, že se trošku dostáváme do detailů a mimo vlastně význam územního plánu. Ten územní plán vlastně má nějaký smysl a účel a to už jsou jako opravdu detaily, které jsou určitě zajímavé, ale to, já bych teďka byl ještě tam jeden dotaz, to platí, že přednášky, které jsou více jak 2 hodiny, jsou vždycky pak už jako velmi náročný. Já bych se to snažil mířit ke konci, tam nebyl dotaz. Já se práce zeptám, jestli uvažujete o tom, že byste v té části té dopravní koncepce nějakým způsobem řešil nebo tam zahrnul požadavek na sklidnění dopravy na tom náměstí, které vlastně je obsažené na tom požadavek i nějakých zázračného rozvoje. A to je samozřejmě velká otázka. Když je plánování, tak ono začíná od nějakého toho hrubého detailu. Třeba tady to konkrétně už je taková věc, která si myslím, že už patří někam třeba do regulačního plánu nebo do nějaké dílčí dokumentace, protože pak ještě třeba pod tím je vlastně třeba práce s dopravním značením. To znamená, máte nějakou uliční síť, ta vám funguje, je naprojektovaná, a vy pak můžete pracovat jenom s tím, že vlastně přehazujete značky, uděláte jednosměrky a vlastně i měníte fungování v tom území nestavební cestou v podstatě jenom pomocí těch dopravních značení. Jo? A to už je vlastně taková ta úplně nejnižší úroveň. Já si myslím, že to náměstí potřeba řešit jako celek a že to patří do výkresu řešení toho náměstí jako celku, že to nepatří do územního plánu. Jo? A určitě si to náměstí zaslouží nějaký jako pěkný projekt, který by pracoval s dlažbou, s osvětlením, s lavičkami, se stromy a obecně. No ten stávající projekt. A ono, ale nebo to zase jakoby jako napsat se to může, jo, ale bude třeba tou formulací sklidnění, ale ta doprava my jako tam nevymítíme. Já jsem se musím vlastně územního plánování